nejhlubší dna těsně předstoupaj. A když vyletíš na další planetu, uvidíš, že se nepletu, že bydlí tam Bůh, že nás ochrání. Pojď zpívat, tančit do rytmu rád, ať nám to štěstí neodpne. Pojď zpívat, tančit na hlas se spát, pojď zářit svým světem, být jasným světlem. Teď ne, teď ne, teď ne, tak otevři oči a klidně se rozhlédni. Po každé noci se vždycky rozhlédni. A na místo smutku a funusu, bouchne mi láhev šampusu, na to, že tenhle ten koncert není poslední. Pojď zpívat, tančit do rytmu rád, ať nám tu štěstí neodpne. Pojď zpívat, tančit na hlas se smát, pojď zářit celým světem, být jasným světlom. Pojď zpívat, tančit do rytmu rád, ať nám tu štěstí neodpne. Pojď zpívat, tančit na hlas se smát, celým světem, být jasným světlem. Teď a já v něm toužím žít. Abys před spání si mohla číst, protože ty jediná přece dobře víš, že tím to zahří. Byli jejich předkapel. A pak jsem pochopil proč, protože oni hráli prostě písničky od YouTube, od Coldplay, od Metallica. Jediná kapela, kterou nehráli, jsme byli my. Tak jsem říkal, že bychom měli vzít někam na turné, aby se taky něco pořádného naučili.
Ne, oni hráli právě písničku i od nás a mi se to tak strašně líbilo, že mi to tam tehdy napadlo. Tak jsme se domluvili, že by se mohli něco vymyslet. Slovo dalo slovo a pak jsme udělali soustředění a oni přijeli na to soustředění a přivezli 45 litrů vína. To soustředění bylo jenom přes noc, to byly jenom 2 dny. A já jim říkám, hele kluci, tyhle to nikdy ale nevypijem. Oni říkali, ne, vy ne. No a tak to všechno začalo. Takže dámy a pánové, dovolte, abych tady přivítal na pódiu cymbálku Grajce! Jestli si všimnete, tak oni si předělávají na takové stojánky své mobilní telefony. To je taková inovace, to jsem vůbec neznal. Jsem se jí ptal, kluci, co to máte? Oni říkají, to máme čtečku tvých textů. Kdo si to má, ty vole, pamatovat? No, tak kluci to, zase moji kluci to inovovali, že? Nikos tam nemá texty. Já jsem věděl, že vy, alkoholický národ, to oceníte. No tak kluci, tak se nalaďte, tak jak to vždycky děláte. Jim to nemůže ladit žádný technik, oni musí jako od ucha. Mimochodem ty skleničky, to jsou skleničky Grajca. Oni si je taky tehdy přinesli na to soustředění a se říkal, kluci, ty vole, vy máte 45 litrů vína a skleničky? My říkali, no my máme skleničky, vy máte auto. No. Každý máme něco. Takže co, jste připraveni, kluci? Jsem vůně, kterou plaveš, když proskočím tě srdcem, hrát se nepohráš. Jsem nic, co zmizí v roce. Jsem za soumraku buše, její duše, co tě tak pálí. Jsem otazníkem vzdali, jsme už dávno neprohráli. Dobrý a ostrý.